jsem Jakub Peruška, jsem členem českého LRG týmu. Tohle je moje videjko o mém zranění, o mém životě a především o skateboardingu. Paša je můj moc dobrý kamarád, na kterýho je vždycky spolehnutí. Je to člověk, který by tě nenechal nikdy ve štychu, je to správný kámoš, tak jak má být, moc si ho vážím. Je to typ člověka, který si bere jenom věci, které prostě jsou nutné k tomu skateboardingu, nechce nikdy nic navíc, prostě v tomhle tom smyslu je fakt hodné, je to určitá výjimka na dnešním trhu. Pašík je člověk, který ho vždycky rád vidím, vždycky s ním rád pokecám, měl jsem s ním žádný problém. Vždycky dorazil čas, kam měl, dal se na něj spolehnout. Pašík je set pozornosti. Prostě toho pojemu Pašíkovi je to prostě zlatíčko, největší zábava s nimi. Takže jsme na Štvanici, což je jediné místo tady v Praze, kde se dá jezdit večer, když je tma a taky když je hnusný počasí. Dali jsme si tady takovou menší session s kámošema. Právě tady jsem si zranil koleno na Wild in the Parks, ale stejně mám to tady rád, je to tady super. Co se týče toho zranění, tak asi před rokem jsem si přetrhnul křížový vaz v koleni, což byla velice smutná pro mě záležitost. Nejdřív jsem si vlastně ani pořádně neuvědomoval, co se mi stalo. No a zjistil jsem, že to není úplně v pohodě. Takže jsem zašel k doktorovi, který mi řekl, že budu muset jít na operaci, že minimální rekonvalescence je půl roku, což pro mě byl celkem velký šok. Když jsem předtím maximálně nejezdil 2 měsíce, když po výronu kotníku, začal můj souboj s tímhletím zraněním. Který od něj mám rád, je backside nose grind Noki, který má úplně na každé a dělá úplně. A co má od něho na nás baví, jak knih? Pomalu všechno, však on je takový malý knihov, ty vole, ťažko povedať. Páči sa mi úplně celkovo, jak jazdí a jaký má princíp. Je našláplej, jak technicky, tak stylově, prostě laser z 10. Perfektu úplný video pro Píroda. Dělal rovnou velké věci, když vrátil prostě 4 triky, tak rovnou dělal nějaký last, prostě obrovský, ne žádnou jistotu, prostě jako většina, už tady v tom se lišil od ostatních. Takže teď jsme tady na Stalinu, což je vlastně místo, kde jsem začal, kde jsem potkal vlastně všechny mý kámoše. Naučil jsem se tady většinu svých triků. A vlastně je to moje nejoblíbenější místo, mám tady s tím spojený hrozně moc vzpomínek. Tohle místo je pro mě fakt důležitý, takže jsem si ho dokonce nechal vytetovat na nohu. Pašu si pamatuju taky jednou na Stalinu, že bylo podvečer prostě, že jo, po hodinovém sezení ty bere skejta, skáče ze skočky všechno na první, všechny tu jeho zásobu triků. Prostě lidi tam začali jásat a nechápali, jak někdo prostě může takhle jezdit, že jo, jen tak prostě. Nebyl to nějak nic násilného, prostě jen tak se vozil, prostě všechno udělal hned. Poprvé jsem ho viděl v reklamě, když jsme točili spolu na Toy Toy. Já
jednou, když jsem scháněl na stadionu boty, tak prostě paštík za mnou přijel, dal mi voježděný boty za nic, prostě to potěšilo. Paštík je prostě frér. Co se týče pírodové soutěže, tak to patří určitě k mým největším úspěchům ve skateboardingu. Pokud nepočítám samozřejmě triky, s kterými jsem se trápil hodiny nebo dny na spotech. Když jsem nevyhrál žádný peníze nebo nějaký ceny, tak pro mě vítězství bylo jenom vůbec to, že jsem se umístil v jeho soutěži a že řekl vůbec jenom moje jméno, což pro mě bylo úžasný to slyšet a jsem za to opravdu šťastný. Jacob Jaruska, I think you're from Prague, and sorry if I mentioned your name wrong, but you killed it. Your skating was incredible. It was all street. Loved it. Shout out to you. Thank you for entering. Video pro Píroda, nevím, podle mě nikdo trikově natočil lepší video. Pan Pírodo tam vyhlásil prostě jako super prostě skatera z Prahy, který má nějaký talent. Už i Pírodovi se líbil prostě, což taky něco znamená, že jo, každý se tam nedostane. Tohle bylo video, které vzniklo za podpory LRG. Tímto bych jim chtěl poděkovat za support. Dál bych chtěl poděkovat Slávovi, že měl trpělivost se mnou, protože ne vždycky to bylo se mnou úplně jednoduchý. Dál bych chtěl poděkovat kámošům, kteří se zúčastnili natáčení. Pak bych chtěl taky poděkovat klukům z Hellascapes a v neposlední řadě taky mojí rodině. Doufám, že se vám video líbilo. A příští rok snad budu mít větší štěstí, vyhnou se mi zranění a natočíme něco lepšího. Takže jo, díky, mějte se, čau.